Já bych chtěl jenom na začátek poděkovat všem, co se podělili na té organizaci, ať už fotografové, kluci s kamerama, že jsme mohli zařídit online přenos, a že jsme to vůbec mohli zařídit, a taky to speciální poděkování teda patří lidem z občanského sdružení Práh, takže moc děkuju. Já vám přeji hezký večer. Co se týče programu dnešní besedy, tak prvních asi 10 minut bude patřit doktor Jiřímu Šopovi, který se postará o teoretický úvod. A potom bude následovat příběh Václava Valence, který bude vyprávět o schizofrenii. A něco o životě s bipolární poruchou se potom dozvíte od Andreje Moltzmanové. Ještě než začneme s programem, tak by pár slov ráda řekla ředitelka sdružení Práh, paní doktorka Blanka Veškrnová. Dobrý den, jak jste slyšeli, jmenuji se Blanka Veškrnová a zakládala jsem sdružení Práh před 16 lety. Celých 16 let se pokoušíme pravdivě informovat o duševních nemocech. A daří se nám to různě, s větším nebo menším úspěchem. Skoro vždycky, když čtu nebo začínám číst nějaký článek, tak mám obavy, co se dozvím. Jako například před 14 dny aktuálně.cz, kde byly takové zvláštní informace o transformaci psychiatrické péče. A ještě hůř, když se dívám na televizní noviny, jako třeba minulý týden na televizi Novu, a vidím, že schizofrenik někoho zabil. Vy jste přišli kvůli mým spolupracovníkům. Já jsem přišla kvůli vám, abych se podívala, jestli je nějaká naděje, že se tento přístup změní. A já doufám, že ano. Děkujeme paní ředitelce a já už teď předám slovo Jiřímu Šupovi, psychologovi, psychoterapeutovi se sdružení Práh, který se zajímá o schizofrenii a podporuje změnu systému péče o lidi se závažným duševním onemocněním. Vážené dámy, vážení pánové, a já, jak bylo řečeno, se postarám o teoretický úvod. A my jsme si trošku něco řekli o stigmatu a stereotypech. Možná jsou tady psychologové, takže to pro ně bylo nějaké obáčko, ale doufám, že převažují novináři, kteří se dozví něco nového. To, proč jsme se tady sešli, je kvůli tomu, že diagnóza duševního onemocnění je spojena se stigmatem. Už v roce 1922 pan Lippmann použil slovo stereotyp pro to, aby pojmenoval určitý jev. A to, že my lidi, i když se s něčím nesetkáme, tak si vytváříme o tom nějakou představu. A často ta představa bývá schematická, jednostranně pojmená a vzniká právě kvůli zprostředkované nebo tradované zkušenosti. A tuto představu si osvojíme před tím, než se s něčím nebo s někým setkáme. A tato představa potom ovlivňuje náš postoj a vznikají předsudky v našem chování. V roce 1963 sociální psycholog Rick Hoffman využil slovo stigma pro to, aby pojmenoval další jev, že my lidi máme takovou tendenci označovat ostatní lidi nějakou nálepkou. A to je právě to stigma. Když si to představíme, tak určitou nálepkou může být například i slovo tchýně. Pokud nemáte v této chvíli tchýni, tak se můžete o tchýni dozvídat třeba z různých vtipů, z televizních skečů, a když vám potom přijde SMS od manželky, čeká tě oběd s tchýní, tak můžete být zaskočeni a ve vaší hlavě se může rozvinout proud představ, začne si čistit nechty, přemýšlíte, jestli svoji manželku dostatečně živíte, jestli máte dost velké auto, a už si připadáte takový jako trošku méně cenný, než ten oběd nastane. Lidi s duševním onemocněním bývají označováni jako schizofrenici, nebo bývají označováni jako bipoláky, nebo bývají označováni jako pacoši, třeba zdravotnickým personálem. Tohleto označení bohužel vede k tomu, že si to nespojujeme s ničím pozitivním.
Málo kdy veřejnoprávní média nebo i soukromé noviny uveřejní úžasný schizofrenik něco vytvořil, něco vyrobil nebo něco udělal. Jak říkala Blanka Veškrnová, většinou to spojeno s něčím negativním. Když někoho označíte diagnózu, tak to není jenom vlastně něco, co je provedeno lékařem jako akt určení toho, co se tomu člověku stalo. Ale je to zároveň vlastně určitý sociální akt, který vede k tomu, že okolí začíná pohlížet na toho člověka znehodnocujícím způsobem. Co je ještě mnohem horší, že i člověk pod tlakem vlastně společnosti si začíná přepadat na nicení. A v té chvíli ten člověk nejenom, že bojuje s utrpením, který mu způsobuje rušení a onemocnění, ale zároveň i bojuje s tím, že společnost se na něj dívá skrz prsty. Snižuje to pocit, že vůbec vlastně tady na světě má být, snižuje to pocit nějaké naděje a snižuje to taky zájem o pomoc od dalších lidí. Jak to víme? Udělali se určité výzkumy, jeden z posledních výzkumů v roce 2015, který provedli vlastně kolegové z NUCu. Zkoumali na vzorku 1700 lidí v České republice a ve Velké Británii v rámci nějakého jednoduchého dotazníku, co způsobuje duševní onemocnění. Ve Velké Británii diagnoza duševní nemoci vede u 2% lidí z tohoto vzorku k ukončení přátelství. V Čechách u 12%. Zájem v pokračování přátelství s někým, kdo má duševní onemocnění, vyjádřili ve Velké Británii 56% lidí, v České republice 8% lidí. 56% by nevadilo žít s člověkem, který má duševní onemocnění, ale u nás v Čechách je to pouze 15%. 68% ze zkoumaného vzorku Velké Británie by nevadilo pracovat s někým, kdo má duševní onemocnění, u nás pouze 20%. A co se týče bydlení společně s těma lidma, 72% vyjádřilo ochotu bydlet s někým v sousedství ve Velké Británii a u nás v Čechách 25%. Když se podíváme, jak se vede náš tisk, tak jeden z posledních výzkumů, sice už starší, v roce 2007 se zkoumalo 203 článků během 5 týdnů. A negativní postoje k lidem s duševním onemocněním převažovaly. 37% těch článků bylo o tom, že schizofrenik něco špatného udělal. Pozitivní články bylo 24%, což vypadá jako docela velké číslo, ale to si nemyslete, že to bylo o tom, že něco ten člověk jako udělal dobrého, ale většinou to bylo o tom, že nějaké občanské sdružení udělalo třeba akci stigmatizačního charakteru nebo něco podobného. Obraz člověka duševní onemocnění v roli pachatele se vyskytoval 29% a jenom pouze u 9% těch článků se objevoval člověk v roli oběti. To, co bychom potřebovali, je, aby se psalo o tom, že lidi s duševním onemocněním jsou hrdinové, že jsou to lidi, kteří dokážou něco vytvořit, něco udělat, že jsou to úspěšní lidé. A já bych rád, abyste některé ty články napsali i vy. A rád bych se dočetl v nějakých médiích. Tímto končím a chci předat slovo svému kolegovi Václavu Dolencovi. Beseda o schizofrenii se schizofreniky. Já jsem jakoby trošku zděšený, protože mě to přijde jako trošku, jakoby, že je to jako takový moc jakoby senzační. Teďka mám časový rozvoj přednášky, nebudu nejprve povídat. Nejčastější předsudky o schizofrenii 15 minut,
Potom bude vlastně něco o mně, příběh mé nemoci a ozotavení, asi zhruba 20 minut. Potom zhrnutí problematiky pírství, protože já jsem pětkonzultant. A potom něco málo o své pomocném hnutí v České republice a ve světě. A potom bude čas na diskuzi. Teďka mám pro vás připravený několik nejčastějších mýtů, které se o schizofrenii v běžné populaci vyskytují. Asi nejběžnější mýtus je ten, že schizofrenii se myslí, že je to nemoc rozdvojené osobnosti. Jedná se právě úplně o jiné onemocnění mozku, schizofrenie, která se nejčastěji projevuje body, halucinacemi a dezorganizovaným myšlením. Není to o tom, že by ten člověk měl v sobě dvě osobnosti. Taky je třeba říct, že schizofrenie je celá řada druhů a ty jednotlivé druhy se od sebe trošku liší. Takže jakoby poušalizovat jenom, že člověk řekne, že má schizofrenie, to úplně nejde. Já osobně mám třeba paranoidní schizofrenii. A to je zároveň vlastně nejčastnější schizofrenie ze všech. Potom další jakoby mýtus, který se mezi nimi trénuje, že schizofrenie je nevylečitelné onemocnění. Podle posledních zkušeností se ukazuje, že nemoc lze úspěšně léčit. Zhruba 25% lidí se nemoc objeví jednou a už se nikdy v životě neobjeví. Je tam potřeba důležitá vlastně jakoby součinnost lékařů, sociálních pracovníků, psychologů. U 50% lidí se nemoc jakoby projevuje jakoby průběžně a opakují sice vlastně jakoby relapsy, ale ten člověk, jakoby, když bere léky, dodržuje psychohygienu, chodí k psychologovi, tak v podstatě může žít velice kvalitní život a třeba pracovat, mít ty vztahy a v podstatě úplně se běžně zapojit do společnosti. Zhruba 25% lidí má bohužel ale zhoršující se tendenci a tam se jakoby, ten stav jakoby, může během jakoby, času postupně zhoršovat. Taky velice častý mýtus je, že pacienti se schizofrenií mají větší sklon k násilí, jsou nebezpeční a páchají trestnou činnost. To bych chtěl tedy zdůraznit, že většina lidí trpící schizofrenií nikdy nespáchá násilný trestný čin. Pokud k tomu někdy dojde, tak jsou to většinou lidé léčení nesprávně nebo špatně a většinou konají pod vlivem psychózy. Tam bych jakoby řekl, že třeba můžou 99% času být v pohodě a potom přijde jakoby ten relaps, třeba jenom pár dní jsou jakoby nepořádku a potom třeba jakoby něco spáchají, ale jak říkám, většina lidí jakoby nikdy nespáchá násilný trestný čin. Naopak, co se jakoby dost často stává, že schizofrenici bývají často obětmi trestných činů, jako otce je klasika, takže se stávají předmětem podvodu a krádeží. Tak další mýtus je, že schizofrenici jsou extrémně nebezpeční a vraždí naše spoluobčany. To je bohužel to, co tady vlastně říkal Jirka, že bohužel se jakoby píše jenom o tom, že schizofrenici někde někoho zabijí. Pravda je taková, že ročně se spáchá v České republice zhruba 200 vražd, o kterých nikdo jakoby ani z novinářů nemluví. Schizofrenici ročně zavraždí 0 až 2 lidi. Vzhledem k tomu, že onemocnění schizofrenie se většinově jakoby v populaci vyskytuje 1%, tak v podstatě se dá říct, že schizofrenici na procenta jakoby zabijí méně lidí než většinová společnost. Jako kdybych tady třeba dal teďka celý sál schizofreniků a celý sál, na druhou stranu celý sál zdravých lidí, tak je spíš jakoby pravděpodobnost, že ty normální lidi spáchají víc vražd a víc trestných činů než schizofrenici. Potom další mýtus je, že schizofrenie a obecně duševní nemoci se vyskytují v populaci spíše v menší míře. Bohužel je to tak, že zhruba 30% lidí někdy za svůj život se potýká s duševní poruchou. Schizofrenie, jak už jsem říkal, se vyskytuje od 0,5% do 2% podle jednotlivých států. Nedá se říct, že by to bylo nějak na planetě jakoby v průměru. V České republice zhruba odpovídá to 100 000 našich spoluobčanů, je to zhruba 1%. Když se teďka říká, že bohužel duševní nemoci jakoby hovorost přibývají. Obecně jsou duševní nemoci velké tabu, který se často nemluví ani nejužší rodině. Takový mýtus je, že schizofrenie je trvalé mentální zaostalosti. Většinou si třeba představíte, když jste viděli třeba nějaký film nebo třeba ukazovali nějakou zprávu, že tam vidíte nějakého sedentárního člověka, který se tvoje jakoby chodí. To je velice jako takový zažitý mýtus, že takhle jakoby vypadají schizofrenici. Fakt je takový, že nemoc může mít, že vůbec nemoc nesouvisí s intelektem a projevy halucinací a obdů můžou mít i sociointeligentní lidé. Například nejznámější asi je nositel Nobelovy ceny a matematik John Nash, slavný psycholog Carl Gustav Jung, například také fyzik Sir Isaac Newton měl schizofrenii,
Taky se říká, že Johanka z Arku a ostatní svatí někteří měli taky schizofrenii a celá řada známých osobností, o kterých se to ani vlastně neví. Ještě bych tady zmínil, že schizofrenie není jediná vlastně duševní nemoc, jsou ještě další, například bipolární afektivní poruchu, kterou má třeba tady Andrea, tak je velice běžná u herců nebo u zpěváků. Naopak třeba taková politika je třeba častější než v normální společnosti hraniční porucha osobnosti a psychopatie. Další mýtus je takový, že pacienti se schizofrenií jsou nespolehliví a nemůžou soustavně pracovat. Tady bych řekl, že záleží na formě a míře postižení, ale spousta pacientů pracuje. Jak na otevřeném trhu práce, pokud to zvládají, případně pokud je zasažení nemocí vážnější, tak mohou pracovat v chráněných dílnách nebo nechráněných místech. Případně pokud jsou třeba mají invalidní důchod, tak pracují nárazově brigádně. Já tady mám ty procenta, že abyste si to představili, vlastně těch 25% lidí, kteří jakoby jednou potkáte psychóza, většinou pracují normálně bez sebe menšího omezení. Těch 50%, kteří se jakoby lidi léčejí průběžně lékama a psychologickou pomocí, tak tam to je zhruba, že jeden ze 100 pracuje na plný úvazek, 10 až dejme tomu 20% pracuje na plnější úvazky a celá řada z nich pracuje brigádně. Bohužel těch posledních 25%, kdy se kdy tam zhoršuje ta prognóza té nemoci, tak ty jsou většinou na plném invalidním důchodu a nepracují vůbec. To bylo vlastně o předsudkách a teďka vlastně tak to nejzajímavější vlastně něco o mně. Já jsem vlastně vystudovaný chemicko-technologický inženýr. Studoval jsem vlastně tady na Masarykově univerzitě v Brně. Onemocněl jsem v létě roku 2009 po dlouhodobé pracovní a studijní vypětí. V podstatě to tak vypadalo, že já jsem vlastně dokončil semestr, měl jsem vlastně jakoby v tom semestru zkoušek jak za celý rok, takže jsem byl úplně vyčerpaný, do toho jsem vlastně skončil jakoby ty zkoušky, hnedka jsem šel do práce, pracoval jsem celý léto a šel jsem vlastně znovu do školy a vlastně po tom vypětí už to vlastně mozek nezvládal a v podstatě jsem se zbláznil. Od té doby vlastně jsem, už je to vlastně nějakých 6 let, ale už jsem vlastně 9krát hospitalizovaný, takže si můžete říct jako člověk by si řekl, asi je to velký blázen, když bude chtěl hospitalizovaný, ale jako myslím, že je to snad na mě vidět, tak jakoby nemá to na mě nějaký viditelný vliv ta nemoc. Asi nejlepší zážitek vlastně v mém životě jako během té nemoci bylo první hospitalizace v vojenské nemocnici. Tam jsem jakoby zažil velký jakoby ponížení, velký jakoby bolesti psychický, protože tam bohužel naši psychiatr není úplně jakoby dobře připravená vlastně na lidi, kteří jsou v těžké psychóze. Bohužel se tak vyřešit, že třeba mě zavřeli docela houška, byl jsem tam asi 2 týdny, v podstatě zažil jsem se tam docela peklo. Potom, protože o to by se dalo velice sál dlouho hovořit, tak v podstatě můj projekt na moc, oni jako různý schizofrenici mají různý. Ale v podstatě, pokud byste se podívali na film Na hraně zítřka a Edge of Tomorrow, tak v podstatě byste si mohli vidět ve filmovém zpracování, co se mě jakoby hnilo hlavou, co jsem si v podstatě já jakoby v mozku a sám na sobě v podstatě zažil. Ještě co tam teda nemám, tak ještě takový zajímavý film v tomhle tom je Matrix, jo, který v podstatě spousta jakoby schizofreniků taky uvádí, že v podstatě zažili jakoby stavy podobný Matrixu, že jakoby odtržení od reality, kdy si mysleli, že v podstatě tohle to není reálný a je to jenom nějaký umělý svět. Vlastně na té první hospitalizaci mě pomohl stejně nemocný kamarád, který měl taky paranoidní schizofrenii a se kterým jsme se stali přáteli. Bohužel, protože psychiatrické léky mají spoustu vedlejších účinků, tak jeden z těch vedlejších účinků bylo, že jsem vlastně díky Zyprexe přibral jednorázově nějakých 20 kg. To je třeba velice častý u všech duševně nemocných, že jako není vlastně nasadí léky, tak vlastně dost často přibral. Někteří to jakoby dají dolů, někteří vlastně ty těla ovšem nezobí. Potom vlastně dlouhodobě užívám vlastně na začátku léčby antipsychotikum Risperdal, na který už jsem si díky bohu jakoby po letech docela dobře zvyknul a v podstatě mě to neomezuje jakoby v každodenních činnostech, takže můžu normálně chodit do práce. Co mě vlastně pomohlo mě k zotavení vlastně jakoby dostavení do stavu, kdy v podstatě můžu normálně fungovat uvědomění, že jsem nemocný. Jo. Bohužel většina schizofreniků minimálně za začátku to nemoci to má tak, že neví, co je realita. V podstatě to, co prožili v té nemoci, to vydávají za realitu a já žiju v podstatě v tom. Takže já jsem v podstatě žil v tom, že jsem aktivoval vesmíru a jenom jsem se tak nějak nedopatřeně vrátil na zem a nevěděl jsem, co mám vlastně dělat. Jo. Takže v podstatě díky mému rodičům jsem vlastně doštudoval vlastně vysokou školu a až teprve, když jsem vlastně dodělal školu, tak jsem si vlastně po 2 letech uvědomil, že jsem nemocný. A
A bylo to vlastně tím, bylo to způsobené tím, že jsem vlastně měl, že jsem prodělal v jednom měsíci vlastně 4 relapsy nemoci, což vlastně znamená, že jsem prodělal 4 záchvaty vlastně psychózy. A to jsem si uvědomil, že jsou to vlastně všechny ty prožitky z těch psychóz stejný, takže jsem si řekl, že vlastně asi to bude nemoc a nebude to vlastně realita. Ten mám uvedený, že nemocný člověk potřebuje přítele. Ono je to myšlený vlastně pro duševně nemocného člověka. Bohužel se stává, že většina nebo velká část duševně nemocných ztratí všechny sociální vazby. Jo. Dost často se stává, že se o ně vlastně stará maximálně jejich vlastně nejužší rodina. Takže v podstatě my jsme se skupinou kamarádů vytvořili úplně, jako co vidím, tak první své pomocnou skupinu pro osoby se schizofrenií za účelem návštěv a své pomoci. Základní kámen tvořili tři kamarádi a postupem času se přidávali a odcházeli další členové skupiny. Mělo to za následek, že se nám postupně stabilizoval zdravotní stav a zlepšilo se nám duševní zdraví. Potom tady mám uvedené vlastně pracovní zkušenosti z nemocí. Já jsem byl celý život zvyklý pracovat a nemocně v tomhle tom bohužel velmi ovlivnil. Vlastně za dobu nemoci jsem prošel vlastně spoustu brigádních pozicí, jako například pracovní ostrahy, zední, prodavač, uklidový pracovník a tak. Jedna z mála prací na smlouvu vlastně bylo tady, byla mě možná vlastně pracovat v Café Prah, tam jsem pracoval asi půl roku na chráněném místě jako kuchař. Bohužel tyhle ty vlastně pracovní zkušenosti, protože jsem si říkal, že jsem inženýr, že nejsem vlastně hloupej, chtěl jsem dělat něco jakoby odbornějšího, a když vlastně byla možnost zhruba před 2 roky nastoupit jako peer consultant do Prahu, což vlastně znamená pracovník v sociálních službách se vlastně zkušeností duševního onemocnění, tak jsem potom hnedka skočil a bylo to jakoby nejlepší rozhodnutí v mém životě za poslední dobu. Od základu to změnilo můj život k lepšímu, protože vlastně pomoc stejně nemocným lidem mě jakoby naplňuje, protože já jsem to dělal jakoby dobrovolník už předtím a určitě se jedná o zajímavou a rozhodnou práci, takže vlastně jakoby mám velice kvalitní naplněný volný čas vlastně tou prací. Teďka tady mám vlastně další řad přednášky, kde je to vlastně ten peer konzultant. Peer vlastně je anglické slovíčko, které nemá český jednoslovný překlad. Dalo by se to například přeložit jako průvodce, poradce, dověrník, ale přesně to nevystihuje to slovo anglické peer. Peer konzultant je minimální pracovník na sociálních službách, což je vlastně jakoby podle zákona o sociálních službách. Peer konzultant je plně integrovaný člen týmu rušeně nemocné, takže jsem vlastně jakoby normální jakoby pracovník sociální, jakoby mé kolegyně a mý kolegové. Jedná se o člověka se stejným cílovým rušením onemocnění. U nás vlastně prvotu jsou deprese, schizofrenie nebo populárně efektivní porucha. A na svém příkladu ukazuje a vede klienty k rušenému zotavení. Vlastně to je jakoby největší část mý práce, že vlastně snažím se vlastně vrátit ty naše klienty zpátky do života. A peer konzultant je také například prostředníkem mezi klienty a odborníky, protože máme jakoby velice výlučnou a specifickou roli, tak někdy děláme jakoby takový spojovací most mezi dvěma vlastně klienty a odborníky. Peerství se začíná rozvíjet i v mnoha dalších oblastech péče o duševně nemocné. Vlastně jsou to například tzv. Peer lektoři, že vyučují odborníky na vysokých a středních školách, například lékaře, psychologi, sociální pracovníky a nové peery. Dalo by se říct, že vlastně to, co děláme, a to je vlastně to peer lektorství. Potom další věc, co dělají peeři, jsou peer pracovní asistenti a to jsou vlastně lidé, kteří pomáhají klientům v dílnách a na chráněných místech si udržet práci. Konzultace s klienty, to je vlastně hlavní náplň mé pracovní doby. Prezentuje tam hlavně svůj osobní příběh a na svém příkladu ukazuje, že kvalitní zotavení je možné a předávám klientům naději. Klienti mi více důvěřují, protože máme stejné zkušenosti a prožitky z nemoci. Konzultace probíhají hlavně ve zrušení práv, ale také úplně tu doma a v terénu. Taky tady bych na závěr této části řekl, co mě vlastně přinesla práce pro konzultanta. Je to právě to, že mi přinesla novou odbornou a zajímavou práci. Poznal jsem mnoho nových úžasných lidí a získal nové přátelé. Lépe trávím v smyslu úplně volný čas. Co jsem jako ani nečekal, co byl takový velký benefit, že se mi zlepšilo samo o sobě velice duševní zdraví. A zlepšila se mi sociální situace od té doby, co vydělávám, protože já tady musím jakoby říct, že já vlastně, když jsem onemocněl, tak problém, jak jsem se zažádal invalidní důchod, ale protože jsem byl vlastně vedený jako student a neměl jsem odpracovaný roky, tak mě v podstatě vyměřili úplně mizivý důchod, takže jsem nakonec stejně pracovat musel i vlastně přes to těžké duševní onemocnění. Teďka tady poslední část přednášku vlastně své pomoc ve světě a v České republice.
Své pomoc mám mnohdy často stejné nebo lepší výsledky jako odborná léčba, je vymyšlená spíš jako psychologická. První své pomocné hnutí, které vzniklo na světě, bylo v Americe a to jsou AA anonymní alkoholici v roce 1935. Taky se říká, že vlastně své pomocní hnutí jsou nejvíce jakoby rozšiřující se hnutí po světě, protože určitě zažívají obrovský boom. Ve světě se své pomocné hnutí pro duševně nemocné prosazuje zhruba od 70. let 20. století, kdy se objevilo vlastně na západní Evropě. Včera se v České republice se své pomoc objevila vlastně až po roce 1989, jako za komunistů v podstatě neexistovala. Tak tady se omlouvám, tady nějak technika selhala. Tady měly být obrázky vlastně našich prostor na Štěpánské 2, která je naproti bývalému úřadu práce. Tam vlastně probíhají vlastně své pomocné skupiny ve Združení Prah. A ještě teďka tady mám jenom dva slajdy o tom vlastně své pomocné skupině vlastně u nás. Ta vznikala na začátku roku 2015 po prvních obtížích z klientů sociální rehabilitace. První běh z projektu byl veden mnou a sociální pracovníci. Skupiny měly pevnou strukturu a náplň. Bylo přes 20 setkání každý týden. V podstatě měli pevnou strukturu, že vždycky jsme tam měli daný témata, co budeme probírat, a bylo to čistě jako diskuzní skupina a edukační. Po původním projektu vlastně z Evropské unie jsme převzali nad záštitu nad celopomocnou skupinou my a došlo trošku ke změnění koncepce. Setkávání vlastně teďka probíhá každý týden v úterý 15 na Štěpánské 2. Vlastně náplně jednotlivé skupiny se v současné době domlouvá na konkrétním setkání, kdy se vyjádří vlastně všichni zúčastnění se svými tématy k diskuzi. Z nich vybereme vždycky tak dvě, tři témata, které vlastně probíráme vlastně tu hodinku a půl, co vlastně ta skupina běží. Utvořilo se vlastně ve skupině pevné jádro klientů, kteří se pravidelně setkávají už téměř rok. To je jakoby důležité zmínit, protože vlastně s členem té své pomocné skupiny vzniklo několik nových pírů, které máme vpravo. A děkuji za pozornost. Tak myslím, že dáme prostor otázkám od kamerou. Jo. Tak dobrý den, já jsem Andrea. Vašek o mě už něco řekl, tak to bylo, k tomu bych se asi jen tak vyjádřila, když o vás někdo řekne, jako, že máte, to je Andrea, má bipolární poruchu, tak byla bych ráda, kdyby to nebylo to, co mě jako definuje, že třeba mám jako nějaký zájmy, nebo mám nějaký jako to. Vím, že Vašek to tak nemyslel, ale jakoby, že je to jako drsný, když to člověk takhle slyší, plus ještě já jsem takový jako trošku možná jako filozofující facoš, jako jestli teda jako mám tu bipolární poruchu, nebo nemám, nebo jestli je to nějaký sled nějakých psychologických událostí, jako, nebo bůh ví co. A takže vlastně, že třeba občas říkám, že mi byla diagnostikována bipolární porucha. Je to trošku takový to slovíčkaření, jako takového toho korektního názvu, ale vlastně pro mě to trošku znamená něco jiného, než že ji jako mám, protože já si říkám, že prostě to nemusí být úplně a pro mě to hlavní. A jak jste si asi všimli, připravila jsem si prezentaci. A tak tohle, jestli, nevím, jestli to tam bylo pořádně vidět, je vlastně nějaká krabice, takže to můžeme brát jako, že prostě něco vyleze z té krabice, je to takový coming out pro nás prostě o tom, co znamená ta nemoc, co to znamená pro nás, jako by třeba o tom mluvit jako by před nějakýma svýma vrstevníkama nebo tak. A taky stejně jako vaši vám řeknu, kdo jsem, kdo je třeba z mýho pohledu jakoby klient Prahu nebo blázen nebo psychiatrický pacient. A můžu vám přesně nějaký svůj názor a svoji zkušenost toho, jak to vzniká taková nemoc. A jo, já nevím, co hodně ono, to mám tady. Stejně tak vlastně, jako, co se pak s tím dá dělat s tou nemocí, jak se z toho dá dostat, z těch problémů, ale i to, jak ten život jako vypadá vlastně potom, jestli to jako třeba pro mě teď něco znamená nebo ne.
Tohle je moje nemoc. Nevím, jestli tady ty dvě postavy znáte. Ta jedna je Ježíš a ta druhá je Marvin ze Stopaře. Tak ten Ježíš, asi hádám, že většina z vás jako zná bipolární poruchu nebo maniodepresivními slovy, tak Ježíš je moje mánie ve zkratce a ten Marvin byl pro ty, co neznají, prostě strašně depresivní robot, který v jednom z sci-fi románu, protože já nevím, teď přesně možná byl depresivní, protože byl chytrý jak člověk, tak vlastně proto měl strašný depky. A u mě ta mánie vypadala ve zkratce tak, ten příběh o tom by se dalo mluvit dlouho a mohla dokam říkat různý vtipný příběhy, ta mánie je vždycky taková zábavnější na vykládání. Že jsem studovala, měla jsem strašně moc ještě přání k tomu, snažila jsem se dostat na jinou výšku, než jsem studovala, snažila jsem se dostat na JAMU, kam mě už pak po druhé nevzali, ani po druhé mě nevzali, takže to třeba bylo docela náročný období, protože jsem, já nevím, do noci se učila texty a fakt jsem jako docela makala. Pak jsem si měsíc před odevzdáním bakalářky vzpomněla, že bych ji měla napsat, takže jsem měla docela jakoby i stres ve škole, že jsem prostě najednou musela vlastně napsat bakalářku. Ale zároveň jsem se rozhodla, že to bakalářkou zachráním svět, takže jsem si dala docela vysoký cíle, takže vlastně byl to takový ten velký stres, který pak se proměnil v to, že vlastně se mi ta mánie trošku přehodila do takového nějakého toho spasitelského prostě reflexu. A po tom, co jsem byla zaléčena v psychiatrické léčebně nebo klinice v Bohunicích, tak tam jsem se pak po měsíci rozhodla, že mám dost a odešla jsem, což možná nebylo úplně dobře, protože to byl takový trošku jako nedotažený asi nějaký proces a přišla deprese. Nebyla nějak extrémně dlouhá, ale pro mě to byl samozřejmě konec světa a byly to 3-4 měsíce, které byly fakt docela peklo, ještě se k tomu asi dostanu. Ale deprese pro mě začala tím, že jsme byli v létě v parku a jedna kamarádka hrála na ukulele a já jsem najednou prostě dostala takový pocit, fakt to bylo jak zničení nic, jakože ona hraje na ukulele a já nemám hrát na ukulele a já nemám hrát na nic, já nemám nic vlastně, já jsem pak úplně neschopná a tlustá po práškách a tak se to prostě jako prohloubilo úplně dál. Ale má to happy end, takže je to dobrý. A možná ten příběh trošku rozvinu tím, proč to jako vzniklo. Teď se, když se dívám na tu prezentaci, tak mám úplně strach, že je strašně manická, ale to nevím. Ale já jsem si to chtěla dělat, aby mě to trošku, jako, nebo ne, trošku mě to bavilo. Takže moje nějaká teorie, ale jako asi taková jako širší teorie, je, že se na to podílí převážně hlavně jako tři takové hlavní oblasti, to je nějaký životní příběh. Jakoby na tom, jestli se člověku rozvine nějaká jakoby psychická nemoc. V mém případě to bylo to, že jsem jako neměla úplně ideální dětství, to asi neměl teda nikdo, ale že tam byly docela vážné jakoby problémy. A což mě mohlo třeba udělat jakoby křehčí psychiku prostě, která pak holt jednoho dne už praskla. Musela jsem hodně dlouho jakoby celý život držet nějaký jakoby věci prostě v rodině a jakoby zachraňovat tam nějaký věci, takže psychologové asi teď už ví, jak to fungují tady ty věci, mě prostě zachraňovala, pak jsem byla ten spasitel. A co je moje jako nejméně oblíbená teorie, tak je jako nějaká biologická, že přece jenom jakoby v tom mozku, v tom těle jsou nějaký chemický procesy, které sice nikdo nijak pořádně vlastně ještě jako nezmapoval, nebo mi nikdo nikdy nedal papír o tom, že tady jsou vaše výsledky, kde tady máte prostě tohle číslo vyšší než zdravý člověk ve vašem mozku a tady jako vidíme, že máte tu nemoc, ale asi něco tam bude a asi se jako jednoho dne dozvíme, jak to přesně je s tou biologií, takže jako asi je tam prostě nějaký podíl tohohle, pravděpodobně v mém případě je to prostě i nějaká genetika, protože psychické problémy a přímo jakoby deprese byly vlastně i v mé jakoby rodině. A tím posledním vždycky takovou tou kapkou je pak nějaký spouštěč. Nejčastěji je to stres, a což jsem jakoby mě říkala, že to bylo asi jasný spouštěč, u některých lidí je to nějaká návyková látka, nějaká droga, nějaká tráva třeba. Znám takový lidi, takže nemusí to být třeba nutně jenom stres, může to být klidně něco jiného, možná ještě něco jiného. Možná nějaký traumatický zážitek určitě.
A to je vlastně stres, takže pro mě to bylo to, že jsem napsala bakalářku a v momentě, kdy jsem ji konečně odevzdala, tak najednou skončil můj život, protože vlastně jsem napsala to světové dílo, který zachrání celou planetu. Můžete si ji přečíst, 10. sociálního pedagoga. Ale pak jsem ji napsala a vlastně už jsem jako moc neměla co dělat. Ještě jsem jela na takovou víkendovku, která byla docela fyzicky i psychicky náročná. Možná už bylo všechno jakoby náročný. A pak najednou začaly takové pocity. Vlastně 4 dny jsem pak nespala non-stop, což už člověk začal být jako hodně unavený. Začala jsem mít o sebe docela strach, protože to jsem pak měla takový stav, že jsem třeba šla přes přechod a vůbec jsem měla strach, že prostě v nějaký moment třeba zakopnu, spadnu a přejede mě auto, protože už po těch 4 dnech jsem byla fakt vyčerpaná a nešlo usnout, prostě nešlo to, ta hlava už frčí na 1000 obrátek. Lidi se mě ptali, na čem jedu, a já jsem jim říkala na zdravé výživě, že prostě žiju strašně zdravě a že to je vůbec skvělý. A dostala se to do takové fáze, kdy jsem vlastně už nad tím hodně váhala. Já jsem ještě nebyla úplně přesvědčená, ale asi mi se to k tomu dostalo, že jakoby možná čtu myšlenky, nebo že ke mně jako lidi vysílají nějaké své myšlenky a že já jako mě nějak zachráním. Byli jsme na jednom divadelní představení, kde bylo strašný vedro, prostě bylo to úplně hrozný. A já jsem si měla pocit, že ty lidi ke mně vysílají úplně takové jako ty nářky, jako nám je horko, nám je horko, udělejte s tím někdo něco. A já jsem byla ten, co s tím něco udělá, takže jsem šla na záchod a celá jsem se zlila od vrcha až dolů prostě ledovou vodou. A měla jsem pocit, že to jako vyrovnalo prostě tu energii a to teplo v té místnosti. A moji kamarádi už asi v té chvíli začali docela jakoby váhat, jestli je to jako úplně v pořádku. Takže to jsou takovýhle věcí. Tam bylo hodně. Manie takhle zní jakoby hezky, ale je to nebezpečný, protože ono to může začít tím, že koupím bezdomovcovi zmrzlinu, protože jsem ten sociální pedagog, ale může to pak taky dopadnout tak, že bych ho třeba zvala domů, ať mě přespí, anebo že k někomu půjdu domů a pak jako Ježíš je všemocnej, tak bude lítat, nebo něco takového. Takže je to jako nebezpečný, je to vtipný, ale těžko se s tím ale směřuje v tom, že člověk má pocit, že jakoby to bylo skvělý, tak proč to bylo špatný? Jakoby v tom je asi ta bipolární porucha těžká. Určitě si myslím, že je asi lehčí než schizofrenie. To je asi jako mnohem těžší, větší nějaký stigma, ale ta bipolární je třeba v tomhle pro mě těžko pochopitelná, když já mám třeba občas teď strach se jako radovat. Já si třeba začnu frčet a úplně mě napadají věci, úplně mi to jede v té hlavě ta kreativita a najednou si říkám, tyjo, nemám prostě mánii a to je hrozně jako nepříjemný pocit, že si musím jako omezovat, kontrolovat a člověk jako to jako úplně nechce, že jo. A z toho stavu, z toho depresivního, co pak, který to jakoby skončilo, tak mě dostaly takové 3 hlavní věci. Je to vlastně můj studijní obor, na kterém jsem studovala, který trošku to vyznělo, jak by mě do toho dostal, ale jako to byly spíš nějaký dlouhodobý životní prostě jakoby události. A ten socped pro mě znamená jakoby ta sociální pedagogika na Pajdáku, na pedagogické fakultě. Je to docela taková výjimečná katedra. A hodně přátelská. Pro mě to znamená to nějaký know-how a to mi pomohlo k tomu, že jsem věřila tomu, což třeba ostatní lidi neznají, třeba jako klienti ostatní, takže to pro ně těžší. Věřila jsem tomu, že má prostě smysl psychoterapie, že má prostě smysl sociální práce, sociální rehabilitace, takže z léčebny jsem okamžitě šla do Prahu, do kavárny, prostě dobrý den, já jsem se prostě zbláznila, mohli byste mi tady pomoct. A taková ironie byla, že 3/4 roku předtím jsem tam vedla spolužáky na nějakou exkurzi v rámci nějakého semináře, úplně jako, že jsem vlastně vůbec netušila, jestli tam jako dostanu jako klient. A ten socvet pro mě znamená jakoby hodně vlastně takové věci, které mi pomáhají teď v tom, si myslím, v té uzdravě, co třeba v tom, často se mě lidi ptají, jako jaký je rozdíl mezi mnou jakoby, a jíma, proč jakoby já vypadám docela v pohodě a nemám jakoby špatný nálady už tolik, když to mě nevidí doma třeba, ale jakoby vypadám třeba na první pohled méně zkroušeně než jakoby třeba jiní klienti. A já vždycky říkám, že to je ten socped, že to jsou prostě různý jakoby knížky, různý informace, různý lidi ze socpedu, který mi pomohli prostě, takže 3x hurá za socped. A vy se mě za jakýkoliv sociální vědy, klidně za FSS. A pak ty lidi, to se asi zase pojí k socpedu, ale nejenom prostě nechtěla jsem, protože jsem měla pocit, že za všechno může moje rodina,
tak jsem mě samozřejmě v léčebně jako nechtěla, takže prostě lidi z katedry i vyučující spolužáci si prostě vytvořili Doodle a udělali si prostě seznam a každý den za mnou někdo chodil a to je něco, co je vždycky pro mě asi nejtěžší o tom mluvit, protože mi to přijde strašně dojemný a pak jsem se to vždycky cála na někoho. Ale jakoby vydrželi se mnou strašně moc takových těch jako řečí, které byly asi z mé strany úplně mimo, asi jsem úplně palila, prostě nějaký normálně valím, tak tam jsem palila ještě tisíckrát víc. Takže to je velký jakoby můj vždycky dík jako k ním. Ale vydrželi to třeba i v té depresi, což bylo ještě horší, že jo? Protože když vás někdo jako 4 měsíce valí o tom, že život nemá smysl a jak je hrozný, tak ono to není už, jako myslím si, že to je třeba pak důvod, proč se lidi jakoby přestávají přáteli s těma lidma, protože on ten člověk s tím, ten kontakt s tím nemocným člověkem jako je těžší, je prostě jiný. Začne to člověk porovnávat s tím, co bylo kdysi, že jsme byli super kámoši, co prostě na Petrově spolu pařili a teď je to prostě o tom, že se vídáme u mě doma a já prostě nic se mi nechce, nic mě nebaví, prostě nic nemůžu. A všechno je špatně, začínám nabourávat třeba nějakýma blbýma řečma, prostě i to, jestli má jakoby smysl jako života ten druhý člověk, takže v tom je to jakoby to třeba, si myslím, vlastně mě dneska napadlo jakoby to gro, proč je těžký vlastně udržet to přátelství, ale ti, co to vydrží, jsou jakoby asi pak ti přátelé, co mají jakoby zůstat. A co si myslím, že je asi taková moje nějaká jakoby osobní věc, která si myslím, ale že se dá rozvíjet jakoby u ostatních a je to třeba něco, co bych jako ráda dělala do budoucna. Rozvíjet u lidí jakoby nějaký sny, nějaký velký sny, prostě velký přání, takový ty životní aspirace, nějakou motivaci, to je to, co prostě mě pomohlo, protože jsem vždycky měla velký sny, vždycky jsem chtěla prostě být buď herečka, nebo prostě zpěvačka, anebo prostě ilustrátorka nebo prostě velká cestovatelka a to mě vždycky jakoby drželo v té naději, že prostě to musí být lepší, protože já toho chci dosáhnout a tak, takže k tomu se pojí i ta víra, nemusí být nutně jakoby náboženská, ale vlastně jakoby jakákoliv víra v něco dobrýho, že prostě bude něco dobrýho, že bude něco lepšího, že to jako odejde a že bude dobře. Takže ty sny jsou pro mě jakoby úplně to prostě nejdůležitější. Takže bych třeba ráda, kdyby mě jako definovali moje sny a ne úplně to, že by někdo napařil nějakou diagnózu. Což se docela pojí vlastně k té stigmatizaci jakoby toho člověka. Tohle je horská dráha. A to jsem tam dala jenom proto, že bych chtěla říct, že jakoby i když teďkom jakoby teda dejme tomu jsem rok jsem měla takovou dovolenou vlastně, kdy jsem se dávala dohromady, chodila jsem na terapii a přerušila jsem školu a teď jsem se začala studovat, teď prodělávám školu. A tak není to jako konec cesty. Často se stává, že lidi, když se začnou cítit líp, tak přestanou brát léky nebo přestanou jakoby vůbec o sebe nějak pečovat a víceméně mi dneska došlo, že to je víceméně teprve začátek té práce. Jakmile se člověk dá dohromady, je to tak napadlo mě takový přirovnání, že jakoby ta psychóza je jakoby operace, kterou za vás třeba ještě dělá nějak ten lékař, dejme tomu. Ale jakoby taková ta rehabilitace vlastně z toho, kdy člověk se musí rozchodit tu svou psychiku, to své celé tělo, tu svou celou duši a prostě svého člověka z toho, co se stalo, proč se to stalo, jakoby má to s něčím jako souvislost prostě a budu na sobě pracovat, aby se to ideálně jako už nestalo vlastně a porozumět tomu. A jako nějak to přijmout do toho života, nedej bože z toho udělat jakoby nějakou jakoby příležitost prostě jakoby pro sebe, aby to člověk jako pomohlo a nějak to posunulo, tak to vlastně jakoby mnohem delší cesta. Takže teď bych chtěla říct, že sice jakoby jsem zaléčená, jsem stabilizovaný pacient, ale vlastně jakoby furt mám prostě nějaký jako takový mouchy. Každý den se sama sebe musím ptát, jako jestli jsem normální, jestli to, co prožívám, je jakoby normální. Takže to je taky jedna z věcí, co je třeba těžká, jakoby furt nad tímhle přemýšlet, jestli to tak je nebo není a jestli to, co si myslím, jestli jsem jako přecitlivila, nebo jestli je to objektivní. A lidi, co mě znají, tak ví, že to dělám hodně, no. Tak to prostě je. Ale třeba to jednoho dne nebude. A co jsem ještě chtěla říct takového aktuálního ze života, a to, co mě taky vždycky hodně definovalo, bylo, že mě vždycky všichni mě znali jako takovou amerikanofilku, že prostě jsem byla v Americe párkrát před nemocí
a prostě, že se mě to tam hrozně jakoby nějak oslnilo prostě ty lidi a ta kultura, prostě všichni jsou často proti, tak já jsem ten člověk, co prostě jako to hrozně prožívá. A tohle je rok před nemocí, onemocněla jsem v roce 2013 příznačně, tak tohle je 2012, kdy vlastně jsem byla na takovým svým životním létě, takový to klasický work and travel, tady do Letové jsou taky letáčky. A v té době jsem samozřejmě moc netušila, co se bude dít, měla jsem se tam skvěle, vypadala jsem od rodiny, že jo, od všech takových těch věcí, co člověka tady třeba trápí, tak to v zahraničí je to vždycky jednodušší. A takže takhle vypadal můj jakoby nějaký svět, takže super paráda, byla jsem šťastná. A v roce 2016, kdy teda konečně jsem dospěla do toho, že jsem jako připravená jet znova, protože ten rok po té nemoci bylo jasný, že jako asi nepadá v bohu, další rok jsem byla, šla na operaci, takže prostě furt to nějak nešlo. Takže konečně tohle léto to vypadalo, že jako no, vypadá, že pojedu. A najednou do mýho života jako stoupla nová otázka, nebo ono tam asi úplně nebude vidět, ale já se ještě posmívám. A tohle je medical form, prostě takový lékařský dotazník jakoby do toho programu Work and Travel, studentský program, prostě práce v zahraničí. A já tam najednou musím odpovědět na otázku, jestli jsem jako někdy byla operována nebo hospitalizována. Ty tam jako musím napsat prostě, jo, byla jsem měsíc v blázinci a pak vlastně ještě 3 týdny, protože jsem měla depresi. Ano, jako mám to tam psát, no to tam nemám psát. Stejně tak tam musím jako, trpěla jsem někdy depresemi nebo jinými psychickými poruchami a najednou jakoby vlastně to musím jakoby řešit. Co s tím a jestli mě to jako nějak ovlivní, co ten člověk o tom ví, co to uvidí. Tady je další jakoby psychiatrická léčba. Úplně nejhorší tady vpravo dole váha. To nejtraumatičtější. A chtěl bych tomu jenom říct, že jsem byla před 14 dny jakoby na pohovoru s jakoby zaměstnavatelem nějakého toho rezortu, kde bych pracovala, případně prostě jako nějaká taková ta studentská práce. A hodně jsem se bála jakoby toho, co vlastně, co to jakoby znamená, jestli se mě na to jako zeptá, nebo protože mi volali kvůli tomu jakoby ty čeští z té agentuře ty lidi, jakoby, že si toho tam všimli a že to tam mám a jako je to, že to tam mám a co to znamená a ať si teda vlastně najednou ze dne na den vyřídím jakoby potvrzení od psychiatra, že jsem jakoby stabilizovaná a prostě, i když jsem se snažila být v klidu a byla jsem taková vnitřně rozhodnutá, že když taky zažaluju za diskriminaci, tak stejně mě to jakoby prostě dostihlo jako ten strach, že to něco znamená. A když jsem přišla na ten pohovor, tak tam ta paní Američanka měla vytištěný prostě nějaký můj profil a dole to bylo prostě červeně zvýrazněný, jakoby to, že prostě v těch medicínských papírech je tohle. A mě hrozně mrzí, že to jako musím řešit, protože před těma prostě 4 lety jsem, nebo 3 jsem to prostě neřešila tohle vůbec. A teď to tam jako je. A je to těžký v tom, že vlastně nevím, co ona si o tom bude myslet. A jakoby, jestli právě třeba, a to je pak už pak taková ta výzva, jakoby k té žurnalistice třeba, nebo obecně k nějaký osvětě, tak jakoby, že by bylo super, kdyby ona věděla, že prostě kdybych měla tam schizofrenii, takže to prostě může znamenat, že jsem prostě 3 týdny byla trošku mimo a pak zbytek doby jsem byla trošku jako dole, ale vlastně, že jsem jako docela jako normální, takže tak. Zatím bohužel nemám happy end, já jsem doufala, že tady jako pak ještě řeknu, jak to teda dopadlo, ale oni mi ještě nedali vědět, takže buď bude soud, anebo bude a prostě, že mě přijali, anebo mě přijmou ještě do jiného rezultu, takže to ještě není tak jistý, ale a vlastně jedna z posledních věcí. Když jsem se o tom bavila s různýma lidma, s kolegama, s právou ze své pomocné skupiny, kam taky chodím občas, tak jsem slyšela tady ty věty, jakoby radši to tam nepiš a prostě co když na to přijdou, to třeba říká jeden klient, se kterým jsem pracovala, chtěl by se dodělat vysokoškolský studium, ale má strašnou úzkost, strašnou fobii z toho, co když na to přijdou ostatní, jakoby, že má tu paranoidní schizofrenii. Nebo jak jsem mluvila o tom přátelství, tak už se o tom radši nebudem bavit. Jakoby prostě o tom,
tom, prostě, takže o jakoby, co je vlastně jakoby to, a je to možná to, jak jsem říkala, to, je to toto, je teda to, že prostě jsem měla nějaký těžší život, třeba jakoby v dětství, za to jako třeba úplně nemůžu, pak jsem s tím úplně nedobře jakoby pracovala ve své už dospělosti, protože jsem třeba nevěděla úplně, co mám dělat, takže jsem se prostě odrovnala a vlastně jakoby bych byla ráda, kdyby mě to nějak neučovalo. A oslým můstkem se dostanu zpátky k sociální pedagogice do roku 2011, kdy proč třeba, jaký myšlenky pro mě jako přináší sociální pedagogika, tak tohle je náš v roce 2011. Prostě ze začátku mýho studia jsme měli povinný prostě udělat nějaký takový festival dramky a vybrali jsme si téma tabu, nebo cenzura a tabu. A byly tam tady takový dvě jako hesla, že cenzura a tabu zatemňují hlavu, anebo tabu není nic, co bychom nemohli prožít. A tak to mě tak napadá, a já mám oblíbenější to cenzura a tabu zatemňují hlavu, že vlastně jako často jakoby strach a všechny tady takové ty věci se pojí s tím, že člověk vlastně jakoby o tom moc jako nic neví, takže asi jakoby pro nás psychiatrický pacienty a klienty a tak, a pro lidi, co mě někdy nějaký psychický problém, nebo úplně jakýkoliv problém, já mají jakoukoliv jinou krabici a tam je úplně jakýkoliv jiný to, tak vlastně jako je, by bylo fajn to nějak jako rozkrývat a ukazovat, že je to jako v pohodě. Takže to je ta srdcerivná srdcerivný konec. Takže děkuji. Bude fungovat? Tak. Teď bude ten prostor na vaše otázky. Já vždycky klám si mikrofonem, aby to všichni slyšeli, takže kdo se chce na něco zeptat, zvedněte ruku, dejte se. Často se setkávám s tím, že psychiatrický pacient, když se zlepší jeho stav, přestane brát léky, pak se stavy opakují a je to neustále dokola. Já se chci zeptat, kdo vás přiměl k tomu třeba brát ty léky, přesvědčit vás o tom, že vám to pomůže? Jednak mě to docela přesvědčilo to, že mi v léčebně řekli, že pokud nebudu brát léky, tak budu dementní do 30 let. Do svých 30 let, že prostě mě ta nemoc úplně zničí mozek. A ta psychoterapie. Jakoby tam jsem se smířila s tím, že ty léky jsou v určité části života prostě, nebo ta nemoc je jakoby nezbytný, že bych to bez těch léků nezvládla a že jakoby třeba, já mám docela takový štěstí asi třeba až na tu váhu, že mě ty léky moc neomezují, ale hodně lidem právě třeba, že jsou strašně unavený, nedokážou se soustředit a tam je to jakoby těžší. Takže pro mě je to ta psychoterapie. Prostě tam se člověk více rozkryje to, proč mu to tak strašně vlastně vadí brát ty léky. Takže to není vlastně to, že by vás někdo kontroloval a dále se to berete. To je na vašem rozhodnutí. Protože já se setkávám s tím, že i ta rodina se snaží, oni to stejně schovávají a dávají pryč a neberou to, protože jim je teď dobře. Takže je to na vašem rozhodnutí. Jo. Takže následná péče vlastně i hospitalizace, že jo? Tak já bych k tomu řekl, že jako mě to bylo vlastně jako by uvědomění té nemoci, jo. Já vlastně, protože já jsem tedy, že to byl braný trošku jako nebezpečný pacient, takže já jsem chodil vlastně na injekci, jo. Na depotní injekce vlastně, kdy se to vlastně ten doktor ví, že to prostě tenhle člověk bere, jo. Takže takhle jsem byl vlastně pokrytý první 4 roky léčby a vlastně po 4 letech léčby jsem jakoby se nechal převíst na tabletovou formu, když už jsem měl právě ten náhled na tu nemoc a věděl jsem, že prostě bez těch léků to bude špatný, jo. Protože mě jakoby nestojí ty stavy, ty schizofrenie za to, abych se v nich jakoby vracel, protože je to velice traumatizující, velice jakoby bolestný zážitek, jo. A vždycky, když vlastně se dostanu do toho stavu té psychózy, tak je to vždycky stejně, je to vždycky jakoby velký peklo pro mě, no. Takže proto ty léky vlastně beru. Tak nějaká další otázka. Můžete se ptát všech tří, jak Vaška, Andrej i Jirky. A můžete se zeptat vlastně, co vás napadá, jestli jste sem přišli s něčím, co uslyšíte, nebo že budete si myslet, že jste to tady neslyšeli, tak se na to plně zeptejte.
to mi stačí. Dobrý večer, moc děkuji za zajímavé přednášky. Já jsem se chtěla zeptat, vy jste v té první přednášce zmiňovala, že vám hodně pomohlo, když jste si uvědomil, že jste nemocný. Chtěla jsem se zeptat, jestli jak z vaší osobní nebo pracovní zkušenosti, jestli tohle je něco, co většinově pomáhá lidem, nebo jestli jsou i případy, kdy lidem mnohem víc pomůže, kdy tak nějak jako žijou, třeba i s tím, že se ty psychotické zážitky nějakým způsobem zapojí do života a snaží se jim rozumět nejen tak, že by je prostě smete ze stolu jako nemoc, ale že by je nějak jakoby potřebovali k životu. Tak já jsem četl jednu strašně zajímavou věc, se kterou se jakoby plně stotožňuji, že vlastně u té schizofrenie, když se jakoby člověk uvědomí, že je nemocný, tak je ta polovina vlastně uzdraví, jo? Polovina zotavení z té nemoci. Protože jsou i třeba klienti, kteří třeba 20-30 let žijou prostě v tom, jakoby v těch svých budech, v těch svých halucinacích. A jako jak právě jste se ptala, jo? Jsou schopni s tím jakoby fungovat, jo? Ale určitě jakoby pro toho člověka lepší, když se jakoby uvědomí, že je nemocný. Jo? A obecně takový platí, že čím díl v tom stavu člověk je, tak tím už se ho potom přesvědčuje, že je nemocný. No. Jestli vám to slyšíte, tak to odpovědět. Já bych tomu rád dodal ještě jednu věc, protože ve Združení Prach pracujeme i s lidmi, kteří nikdy neuznají, že jsou nemocní. Protože tomu prostě nevěří a protože nechtějí být sotožnění vlastně s tou nálepkou té duševní nemoci. A myslím si, to bych chtěl doplnit tomu, co říkal Vašek, že je hrozně důležité, aby si ten člověk vytvořil nějaký koncept o tom, co se mu to vlastně přechodilo a co mu pomáhá. Aby ten jeho koncept byl užitečný pro to další zotavování. Někteří lidi můžou mít třeba to spojení s vírou, nebo s tím, že vlastně v rámci té schizofrenie není útočí nějací démoni. A jsou přesvědčení o tom, že jim pomáhá něco jiného. Pokud to něco jiného funguje a můžou potom dále žít svůj život i s těma zážitkama, tak je to podle mě naprosto v pořádku. A nemusí uznat, že jsou úplnící. A pro některé lidi je hrozně důležité, že si to připustí, že vlastně něco takového je, a pak vlastně jdou ten svůj život s tím malým. Tak další otázka. Jo, jo, já jsem jakoby braná jako takovej ten člověk, co měl tu prvou ataku a byl jakoby podchycený vlastně a už se to neopakovalo. Doufejme, že se to nebude opakovat. A co jsem ještě neřekla, že třeba si myslím, že mi i pomohlo to, že mám blízko, i když to neprožívám nějak jako extrémně k nějakým alternativním jakoby pohledům na medicínu nebo třeba i jakoby život, kde je třeba velký důraz na takový to, že člověk jakoby nějak sám určuje jakoby prostě svůj osud a nějak jakoby nezůstává jakoby pasivní. Takže asi jakoby i v tom to bylo, že prostě jsem se že jsem jakoby právě věřila tomu, že to není jenom o těch lékách, ale že prostě vlastně, když já teď budu jakoby makat a budu prostě spolupracovat třeba s tou psychoterapií, na kterou prostě nedám jako dopustit, protože si myslím, že je to, že by jako každý prostě, kdo má nějaký psychický problémy, tak prostě měl jít jako na psychoterapii a měla by být dostupná prostě, protože hodně lidí jako nechodí, nechce nebo nemůže a přijde mi to docela vlastně zvláštní, takže nevím, jestli jsem odpověděla, já se vždycky trošku zapomenu, co byla otázka. Jo, to je. Tak kdo další? Tak já to vezmu od konce a v podstatě jsem měl nějaký, vlastně říkal jsem tomu relaps, 40 relapsů asi té nemoci, jo, vlastně stavu změněného vědomí. No se to jako pro člověka, který to nezažil, velice špatně vysvětluje, ale dalo by se to třeba přirovnat k tomu, že je to takový stav jakoby pomalu na drogách. Jo. Je to vlastně, že v podstatě mozek jakoby nesprávně funguje, jsou tam jiné chemické pochody a ta psychóza se dá přirovnat třeba jakoby na stavu na psychoaktivních látkách, jako třeba marihuana, LSD nebo pervitin.
Já to třeba vlastně ze začátku, když jsem měl první vlastně jakoby epizodu ty schizofrenie, tak to bylo velice postupný, velice pomalý. Jo. V podstatě ta nemoc se rozvíjela nějaký 3-4 měsíce, než jakoby plně propukla. Ale potom vlastně jakoby nově, v podstatě mi se třeba během 10 minut změní v podstatě z normálního vnímání světa úplně vlastně úplně totálně bláznivý. Jo. Já v podstatě mám úplně vlastně dezorganizovanou realitu. Jo. V podstatě třeba vidím v lidech démony jo, u některých. Třeba když něco říkají, tak v podstatě, když slyším to, co říkají, tak v podstatě má to pro mě nějaký demonický vliv a v podstatě pod vlivem toho, jakoby jsem jakoby aj ze začátku jakoby těch prvních vlastně relapsů aj třeba konal, jo? Že jako jsem byl lehce nebezpečný, jo? Dalo by se říct. Ale vlastně od té doby, co vlastně vím, že jsem nemocný a vím, že to je nemoc, tak v podstatě jsem si schopný aj ten stav jakoby skorigovat, takže v podstatě to většinou řeším, vím, že si jakoby nasadím sám léky a do maximálně 2 hodin v podstatě z toho stavu jsem zase venku, takže jestli takhle to stačí. A ještě, jestli byste chtěla vědět, tak vlastně ty stavy jakoby toho změněného vědomí, tam právě jakoby jsem měl jakoby třeba ty demonickou přítomnost, přítomnost mimozemšťanů, v podstatě všechno možné, jakoby co člověk může vidět jakoby v nějakých hororech nebo v takovýchhle věcech, tak jsem mohl v podstatě zmotní jakoby do reality. No. Taky jsem ještě slyšel takový zajímavý přirovnání u lidí, kteří jsou jakoby v té psychóze díl, že to přirovnává jakoby nekonečný trip, jo? Že jakoby ten člověk na nekonečném tripu. Tak jestli to bude. Nechci říct to něco. Tak někde další otázka? Dobrý večer, děkuji za možnost se zeptat. Já jsem se chtěla zeptat, jak moc na vás působí a jestli negativně, tak jak moc negativně působilo prostředí, když jste byli hospitalizovaní. Jestli jste to hodně prožívali, nebo jste prostě byli jenom smíření s tím, že je to na pár dní a pak to bude v pohodě, anebo vás to třeba pohodilo ještě víc? Mě to peklo. Já si mám absolutně souhlasím. Jako určitě, já jsem třeba, když jsem byl na první hospitalizaci, tak jsem si fakt jako myslel reálně, že jsem v pekle. Jo. Protože jakoby to prostředí psychiatrické kliniky, bohužel se zrovna v té době, když já jsem tam byl představoval, jo, takže mi to prostě ani hlava nebrala, jak prostě to může být. Jakoby v takovém bordelu prostě to oddělení a tam prostě duševně nemocný lidi. Prostě to nedá, to nebylo jako za realitu prostě něco společného, no, to nemělo. Jako, když už jsem měl opakovaný hospitalizace, tak už jako jsem na to vlastně prostředím jakoby víc mířený, ale jako určitě to není nic, jakoby, kam bych se jakoby rád vracel. No. Asi tak bych to znamená. Tam člověk je schopný pak nějaké sebereflexe, že třeba to pak jakoby zpětně pochopí, nebo i během toho to tam chápe, že třeba vlastně se cítí vlastně špatně, takže chápe, že asi tam trochu patří. Je pravda, že to, co mě přesvědčilo o tom, abych tam zůstala, protože jsem vlastně došla na krizový centrum s kamarádkou a nejprve mě přemlouvala jedna paní doktorka, která byla úplně mimo moji představu, jak má vypadat jako správný člověk, který by mi měl říkat, jak vypadá jako zdravý a jakoby normální život. Ale pak tam byl jakoby jiný doktor, který byl z okolností mladý a měl modrý oči, takže možná bych řekla, že tam jakoby hodně i asi hraje roli jakoby nějaká individuální jakoby zkušenost s někým. Ale jakoby třeba já jsem byla v té nemocnici, mě dali 14 dní jakoby šanci bez léku. Což znamenalo, že jsem pak byla v nějaké takové hypomány, kdy jsem byla pořád trošku zrychlená, pořád trošku nabuzená, ale nebylo to úplně extrémní. A pak řekli, že prostě už to dál nejde, takhle už je to asi nebavilo. Takže mě spráškovali a najednou jsem prostě spala od začátku do konce, usínala jsem u háčkování, usínala jsem u všeho a buzerovali mě, ať nespím. A prostě pro mě tohle jsou takový ty nejhorší, že člověk jakoby má pocit, že mu tam ubližujou, že vlastně jakoby to jsou oni. Často se to říká, že ty lidi jakoby nemocní mají ten pocit, že ty špatní jsou ti doktoři a ne vlastně ta nemoc, že tu vinu zhazují na ty doktory a ne na tu nemoc. Ale asi to bude možná půl na půl. Ale je pravda, že teď, když jsem třeba v rámci práce jakoby pír byla párkrát v Bohunicích nebo v Černovicích, tak mi tam nebylo dobře ani teď. Jakoby furt jsem to tam cítila, že prostě to místo je děsivý, takže bohužel, no. Já protože mám takovou vlastnost, a když tady někdo není, kdo by mohl hájit někoho, o kom se mluví, tak se toho chopím já. Takže bych rád řekl něco, co by dorovnalo tady tyhle ty zážitky psychiatry.
Přesto všechno, jak to vypadá, tak je potřeba si uvědomit, že na psychiatrii jde opravdu jako minimum finančních prostředků v České republice. 4x méně než v západních zemích. To je potřeba si říct. A spousta těch zařízení jsou v dezolátním stavu, tak jak jsou vybavený, a chybí i personální kapacity těch lidí, aby dokázali třeba kvalitně se nějak časoprostorově těm lidem věnovat. Takže to si myslím, že by bylo fér říct, že někteří lidi, kteří byli hospitalizovaní, mají jiné zážitky, než tady popisuje Andrea a Vašek. A když se tím zabývají výzkumníci, tak říkají, že část těch lidí, kteří prostě je komplementní s tou léčbou, že řeknou, že opravdu je to něco, kde chtějí být, věří tomu, že to je duševní nemoc, věří tomu, že potřebují brát léky, tak se pak ztotožní s tím, jak to na tom oddělení vypadá. A část lidí prostě se s tím nestotožní a vlastně jako výrazně protestují proti tomu. A možná je tady v sále nějaký psychiatr nebo psycholog, který třeba pracuje na psychiatrické klinice a mohl by, nebo v nějaké nemocnici mohl by k tomu něco dodat. Protože si myslím, že je fér, když se o někom mluví, tak dá taky hlas tomu, o kom se mluví. Nikdo tady není? Nějaká další otázka ještě? Psychiatrických léčeben. Já jsem se chtěla zeptat, jak jsem totiž slyšela spoustu negativních věcí na, vlastně jak na Černovice, tak na Bohunice. A tak jsem se vás chtěla zeptat na váš názor ohledně toho, jestli když člověk, která už si uvědomí, že je nemocnej a slyší prostě negativní věci na ty léčebně, tak co mu doporučit, aby se rozhodl pro to tam jít? A nebo jestli je prostě nějaká jiná možnost, třeba slyšela jsem, že je dobrá léčebna v Jihlavě, tak jestli třeba neskusit tam, nevím, jako chci se zeptat, abych to správně formulovala, jestli to spíš tomu člověku víc neublíží a pak odejde z negativní zkušeností a nechce pokračovat v léčbě dál, a nebo ho přímo tam jakoby donutit. Aby prostě, jestli mi rozumíte. Mně k tomu ještě napadá, že nevím, jestli to nebylo ve vaší brožuře, že často je jedním zážitkem jako trauma z léčebny a pak jako trauma z té samotné nemoci, takže že to bývá ještě k tomu. Ale já bych tomu člověku, kdybych byla kamarád někoho, kdo najednou má problémy a teď jako co, já bych se s ním pokusila, kdybych jako měla chuť mu pomoct, ne, zkusit všechny alternativní varianty. Jakoby, to bylo to, třeba, co mi hrozně chybilo, že já jsem nenašla, i když jsme v MZKáčku prostě hodiny a hodiny hledali prostě nějakou alternativní verzi, co by se dalo v takovém stavu dělat, a nenašli jsme, tak prostě pravděpodobně by to byla asi nějaká, teď z mé strany, co bych doporučila, prostě obrátit se na nějakého psychologa, jestli třeba by to náhodou nešlo podchytit ambulantně, jenom nějakým pravidelným docházením někam. Do ambulance, no. Nějaký to. Jinak to, co funguje v zahraničí, by bylo krásný. Nějaký prostě takový centrum, kam by člověk došel a nebylo by to nemocniční prostředí, nebylo by to prostě takový to. I ideálně prostě ozvat se na jakoukoliv poradnu, jít do právu, zeptat se prostě vlastně, jsou moje problémy tak vážný, protože v poslední dobou jsem od odborníků slyšela pojem psychiatrizace pacientů, kdy se pomalu často může stát to, že prostě člověk na to není tak špatně, ale dostane tu nálepku, dostane to prostě stigma nějaké diagnózy a ten člověk začne mít ještě nový prostě symptomy a začne být z toho nervózní, protože už dostal prostě od psychiatra jako něco. Takže asi nejprve zkusit cokoliv jiného než psychiatra a pak, když to nejde, tak jinak, tak nevím, co to říct. Tak mě k tomu napadá, že vlastně jako já osobně to tak beru, že jako psychiatr nebo spíš psychiatrická nemocnice by měla být takový poslední možnost, jo. Bohužel třeba jako když se to stane vlastně třeba v nějaké rodině, že třeba jako by ten mladý člověk onemocní třeba nějakou tou psychózou nebo jenom duševní nemocí, tak bohužel ta rodina v podstatě neví nic jiného, než v podstatě zavolat záchranku a poslat toho člověka vlastně do nemocnice, jo.
Většinou to v podstatě jakoby funguje tak, že se to jakoby stupňuje až do té míry, kdy v podstatě ty rodiče nejsou to schopni už řešit a zavolají záchranku. Pokud by se to jakoby řešilo, tak jak by se to mělo asi řešit. Že když jakoby ty rodiče uvidí u toho člověka nějaké jakoby změny a uvědomí si, že to je duševní nemoc, tak je určitě právě možnost jakoby nejprve chodit k tomu ambulantnímu psychiatrovi a nebýt hospitalizovaný. My právě vlastně, já pracuji v terénním týmu a my v podstatě pracujeme v Brně, kdy chodíme takhle za klientama a v podstatě trošku suplujeme i tu nemocnici, protože vlastně jakoby staráme se o to, aby ty klienti vlastně brali léky, staráme se o jejich sociální situaci a v podstatě, když se takový podaří, tak nejsou jakoby hospitalizovaní. Já bych se hodně připojil k tomu, co říkal Andrea, že je hrozně důležitý posouzení toho stavu, přímo u toho člověka doma nebo společně s tou rodinou nebo s dalšími odborníky, aby se vlastně jako zjistilo, jaké jsou možnosti, co dělat pro toho člověka v tom jeho běžném prostředí. A v případě, že vlastně není možné už dělat nic v tom běžném prostředí, tak je hrozně důležitá hospitalizace. A myslím si, že ta důležitá hospitalizace je lépe snášená ve chvíli, kdy ten člověk vidí, že je opravdu o ní zájem jako o člověka, když se s ním vlastně ty lidi, kteří jsou tam na tom oddělení, hodně baví a kdy jsou mu jako k dispozici. A to myslím, že může proměňovat ten zážitek z té hospitalizace. Ale ono to chvilku vypadalo, že se ptáte na doporučení, kam poslat svoji kamarádku třeba. Takové doporučení vám od toho nemůžeme dát, protože je to tak, že každý člověk reaguje po každé na něco jiného dobře a pokud na něco jiného špatně. A myslím si, že by bylo dobré to posoudit s nějakým odborníkem, jestli ta hospitalizace potřeba. Má ještě někdo další otázku? Vůbec nikdo? Tak já bych se chtěla zeptat, protože sama pracuji s jedním duševním onemocněním a často se stává vlastně věc, co se vrátím k té stigmatizaci, že spousta z mých klientů, když uvidí v televizi nějakou zprávu o tom, že zase ten schizofrenik někde něco spáchal, nebo se přečtou články v novinách, že zase se něco stalo, tak potom přichází na zkusku s tím, že vlastně Ježišmarja, teďka to všichni prostě si o něm budou myslet a třeba mě vystěhují z baráku, protože mám duševní onemocnění, že se mě všichni budou bát, nebo se mnou prostě na ulici přestanou zdravit, a nebo mě prostě zavrne moje rodina, protože si budu myslet, že třeba za týden nebo za 14 dní napadnu. A já jsem se chtěla zeptat vlastně, jak to vnímáte vy, jestli jste se někdy tady s tím setkali a jak na vás vlastně působí to, že ta veřejnost má tady tyhle představy o lidi s duševním onemocněním a jestli vás to samotný někdy osobně zasáhlo. No, jako já určitě jsem se setkal s tím, že jako se někteří lidi na mě koukali jako skrze prsty, jo, když se dozvěděli, že vlastně jsem duševně nemocný a ještě mám ke všemu tu schizofrenii. Jo. A dobrý den, vy jste se zmínili, že se věnujete nějakým způsobem řekněme, práci s lidmi a mě by hrozně zajímalo, jestli si myslíte, že jakoby měla vaše diagnóza i nějaký negativní jakoby, dopad na jako toho, co teďka děláte. Jakoby, určitě vás to jakoby, pozitivně ovlivnilo v tom, že jakoby, vidíte svět jakoby, podobným úhlem pohledu, že se díváte na věc jakoby, částečně i z očí klienta, ale zajímalo by mě, jestli si myslíte, že vás to ovlivnilo i negativně. Děkuju. Tak jako jediné, co mi tak napadá, že v podstatě, že mám třeba menší odstup k těm lidem, jo? Že nemám takový ten profesionální odstup, který bych měl mít, že beru jakoby právě jakoby sobě rovný, jo? A navazuju s nimi jakoby třeba jakoby uši vztah jakoby kamarádský, jo? Což bych jakoby správně moc neměl. Jo? To asi tak jediné, co mi tak tomu napadá. Já jsem si třeba vyzkoušela jakoby, možná teď jakoby konečně jakoby správně, že mám nějaké limity, a že třeba pokud jako studuju a chci k tomu ještě jakoby pracovat vlastně stejně jakoby, jak pracuje Vašek, že vlastně jakoby nemůžu, že jsem z toho pak sama na budku a že jsem se jako naučila jakoby vlastně si teda rozhodnout, že to asi jakoby teď nejde, jo? Jakoby, že třeba jakoby mám jinou teď prioritu a to je ta škola. Takže vlastně ve výsledku bylo to jako negativní, že mi to mrzelo, že to nezvládám, protože mám pocit, že ostatní to zvládají, ale pak ve výsledku jako asi to zase se nějaký jako postup dal. A jako je to,
bylo to taky náročné, když člověk řeší jako ve škole nějaký psychosociální vztahy v práci a ještě ideálně večer by si měl číst nějaký prostě knížky o tom, tak třeba v tom to může být i takový. Další otázka? Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jestli nevíte, jak vysoké procento těch démonických představ nebo bludů u schizofrenie nebo obecně u psychóz, které doprovází ty bludy, jestli je to nějaké vysoké číslo? Tak asi jako žádný přesný číslo vám neřeknu, ale je to velice častý. Já bych řekl, že minimálně tak skoro každý druhý schizofrenik to tak má. Já jsem nepochopil otázku. Já nejsem tak vážný jako Vašek, který by střelil od boku nějaké číslo, ale myslím si, že je důležité si představit to, že člověk se schizofrenií nemá bludy jenom, ale že často jsou ty halucinace a nejsou to halucinace, že by něco viděl, ale že často jsou to sluchové halucinace. Ty bývají mnohem častější než ty vizuální halucinace. Ale nejsem si opravdu jistý nějakým jakoby procentem a procentem těch lidí. A nejsem si jistý, jestli na to je nějaký výzkum. No a samozřejmě jako jakýkoliv drogy, jakýkoliv návykový psychoaktivní látky. A právě, že je docela, první, co jsem se dozvěděla od své obvodní lékařky, když jsem za ní jakoby po nějaké té době došla, že jsem byla v lázenci, tak bylo, jo a co vy to studujete, pajdák, no tak to teda máte blbý, to budete asi muset jako nějakou novou školu, nebo něco, se novou profesi, takže jakoby hodně to vypadá tak, že jako pedagogický profese by měly být problém. I, jakoby, nebo i ve školce, i v sociální sféře. Měla jsem třeba klientku, která hrozně stála o to být jakoby, v sociální sféře, ať už pečovatelka, měla zájem jakoby, o práce, o který hodně lidí nemá zájem, který jsou těžký vlastně, jakoby, třeba fakt pracovat se starýma lidma. A oni, jako, ona už dopředu věděla, že náhodně jakoby, místě tý řekli, že ji prostě nevezmou s tou diagnózou. A mně to přijde třeba úplně absurdní, protože ji vůbec jako neposuzovali individuálně, jestli ona na to má, jestli ona to zvládne, ale brali to plošně, že prostě jako to s touhle diagnózou nejde. A ještě si můžu říct, že ty diagnózy jsou docela jako takový nejistý, že občas to někomu změní po pár letech ty diagnózy, takže to je taky to. Ještě přemýšlím nějaký omezení? Tak paní říkala to řízení, ono je to je spíš jakoby spjatý s lékama, jo? Že na některé psychiatrické léky je zakázané řídit, jo? Takže v podstatě třeba to řízení může být zakázané pro některé pacienty. Pro ženský je téma těhotenství, protože samozřejmě ty léky jako nějakým způsobem ovlivňují to dítě a musí se to tam nějak prostě speciálně řešit, nevím teď přesně jak, ale jedna kolegyně to řešila, třeba musí se nějak vysazovat, což samozřejmě člověk, jakoby, když je rád, že funguje nějak s těma lékama, nějak funguje teda teď v tom svým životě a teď je má vysazovat a přichází taková velká změna hormonální a prostě těhotenství, tak je to, jakoby, může to být taky jakoby, velký strach z toho, takže tam bych taky řekla, pak nějaká vyšší genetika, že se říká, že se ta moc může přenést, takže to může být taky to, co může zasáhnout tak do toho člověka, že o tomhle musí přemýšlet, že toho najednou začne ovlivňovat ta nemoc. Určitě patří mezi to i další omezení, třeba omezení držení zbraní, že jo? Nebo omezení třeba
už jsme doma, že budou to nějaký. Ale chtěl jsem, to, co jsem chtěl říct, je, že vlastně to, co je podstatné, aby každý ten člověk byl posuzovaný individuálně, protože třeba někdo potřebuje řídit auto kvůli výkonu své profese. A ve chvíli, kdy vlastně opravdu berete nějaké léky, ale zároveň třeba někdo je ředitel školy a potřebuje k tomu auto, aby se mohl dostat do práce, tak je hrozně důležité, aby třeba ten řidičák nepřišel. A je to na té zároveň domluvě toho člověka s tím lékařem, aby společně posoudili, co je lepší, jestli aby bral silný léky a zůstal izolovaný doma, anebo byl bral méně léků, byl schopen řídit auto, a zároveň měl nějakou jako prostě důležitou profesi. Takže těch omezení by mohlo být jako by třeba spoušku. Už jsem vím, co jsem si představil. Na omezení své právnosti, finančních úkolů. Že někteří lidé prostě v rámci mluvání afektivní poruchy nebo paranoidní schizofrenie nemůžou, nejsou schopni zacházet s penězi. Že vezmou třeba jako o všechny peníze, rodinní úspory, prohrávou v automatech, nebo je právě do nějakému bezdomovci, protože jsou v té chvíli spasitelé všeho. A ta rodina potom z toho jakoby vychází velice špatně. Ale zase měl by se posoudit, jestli ten člověk je schopen, není schopen zacházet s tím finančním prostředkem. A tak by se mohlo postupovat dál. Takže nejde o to, že by ty lidé plošně něco nemohli, ale jde o to posoudit každého toho člověka individuálně, co může a co nemůže. A konec konců bychom tak mohli být posuzováni všichni, že jo? Když si vezmeme manažery v nějakých vysocích pozicích, kteří vypořadují jiný lidi na D1, tak bychom taky měli přemýšlet o tom, jestli tomu člověku nesebrat řidičák a měli bychom se zamyslet na celou skupinu vrcholových manažerů, jestli by neměli procházet nějakými psychotesty a prostě to by mělo být zbavený ten řidičák, aby někoho nemohli. Tomu se říká stigmatizace, co provádí na vrcholových manažerů. Já bych dal prostor ještě poslední otázce, jestli ji někdo teda má. Jo, určitě, to jsem neřekla. Já jsem v Bohunicích dostala nějakou experimentální léčbu, prostě byly to nějaký special léky, které prostě byly nový. A ty se podle mě spojily s tím, že jsem po roce dostala, bylo to vlastně kolem Vánoc, dostala jsem knížku, kterou jsem po roce jsem byla schopná jako poprvé prostě číst, najednou to šlo, do té doby jsem nebyla schopná se soustředit a byla to knížka Co s doktorem, trošku alternativním právě pohledu na medicínu. A tak to mě trošku nakoplo, tady toho pana doktora Fogeltance jsem pak i šla navštívit do Prahy. A takže to byla, takže vlastně ty léky, které asi už prostě nějakou dobu působily a snad tam taky něco udělali. Chodila jsem celou tu dobu na psychoterapii, i jsem měnila terapeuta, protože jsem měla pocit, že se někam nějak jakoby neposouvám, takže jsem prostě změnila terapeuta na takového trošku asi přísnějšího a úkolovějšího, který mě už se dokopal k tomu, ať se někam dokopám. A tady to potkání toho alternativního pána, který se mnou taky jednal prostě trošku jinak. A pak, a to možná bude hezký zakončení, a pak jsem potkala muže a zamilovala jsem se a někdo mě, a hlavně někdo mě v mé nejhorší, nejpustější, nejbeďárovatější prostě fáze jako měla rád a to mi asi pomohlo ze všeho nejvíc, takže na předpis. Tak jestli je to všechno, tak já vám moc děkuji, že jste sem přišli, doufám, že to pro vás bylo nějakým způsobem poučný a snad jste si z toho něco odnesli a hlavně děkuju Vaškovi, André a Jirkovi, že to pro nás udělali a že pro vás tady přednášeli. Díky. Dámy a pánové, tímto mě odcházejte. Protože my chceme poděkovat ještě Štěpánovi a Lucii za to, že se vlastně rozhodli pro to, aby uspořádali ten úžasný večer.
Lucie, prosím tě, pojď se. Chci říct, že se hrozně těším na všechny pořady, články, rozhlasové vystoupení, které oni budou pořádat a na kterých určitě budete spolupracovat, a kde si budeme dozvídat o tom, že lidé s duševním onemocněním a lidé s jakýmkoliv handicapem zvládají svůj život, zotavují se a překonají všechno utrpení. Takže milí Štěpáne a milí milá Lucie, srdečně vám děkujeme a to je všechno. Thank you.